na hasičském hřišti v Rachovci. Doufám, že se vám bude líbit, snad nebudou žádné úrazy, zdravotní služba u Brekou a postupně půjdeme dál na 2 pokusy. Takže já poprosím velitele, jestli představil rozhodčí. A poslední, kdo se připraví, je Jakub Urnušar z Milotu s Nadbečovou. Ten si může vybrat trasu, kterou chce, protože poběží sám. Martin Halaška z Poličné a nachystal se Jakub Urnušar z Milotu. Takže za 5 minut vás poprosím, uděláme tady nástup a vyhodnotíme dnešní sportovní den. Ivetko Karlova, pojď za mnou taky, prosím.
Já jsem sliboval vozetku, že všechny odměníme, takže já bych tady poprosil, aby nastoupila celá mini přípravka. Kuba Mojžíš, Rozálie Dorčáková, Tereza Dřevojánková, Gabriel Grdgar, Jana Děcká, Lukáš Mizara a Vít Bátek. Máte se mi tady na lajnu? Tady. Teď kdo je všechno v přípravce? Tak pojďte za mnou, kdo si pamatuje, kdo je v přípravce. Ty nejrychlejší z přípravky. Na třetím místě domácí Marek Satola. Na druhém místě Ondřej Matula z Hošťálkové. A nejrychlejší z přípravky Kuba Rušár z Milotic. A postoupíme, řekněme, k regulérním kategoriím. Takže mladší holky: Valerie Chytilová, Elena Moudříková, Lenka Hromadová, Eliška Frnková, Nela Martincová, Iva Smetanová, Vlasta Frýdlová, Kateřina Kopecká, Lucie Krajčíková, Aneta Kupčíková. Pojďte sem. Lenka Hromadová, SDH Pozděchov. Na druhém místě Elena Moudříková, SDH Hřivíkův Újezd. A to je skoro domácí soutěž Valerie Chytilová, opět SDH Hřivíkův Újezd. Sebastian Kovář, Martin Halašta, Sebastian Močkovský, Antonín Hyža, Matyáš Kulípek, David Zrník, Radek Satula, Jakub Rušar, Tobiáš Mikulík a Pavel Hyža. Dobré. Tak ano, někteří běželi dvakrát. Takže, a nejrychlejší na třetím místě Jakub Rušar z Milotic. Na druhém místě Tobiáš Mikulík, SDH Valašská Polanka. A na prvním místě Pavel Hyža z Milotic nad Bečvou. Tak, prosím potlesk pro kluky. A můžete zpátky do řady. Tak, a nejrychlejší na třetím místě Charlotte Schenk, SDH Rychlov. Na druhém místě Anastázie Kalichová, SDH Milotic nad Bečvou. O pouhou setinu sekundy 13 třetí místo a 12,99 bylo druhé.
a Rozálie Macháčková 12.23, první místo, SDH Vozděpov